Strana 7, cvičení 2b. Přečteme si zadání. Narýsujte polopřímky EF a GH, které leží na jedné přímce a mají více společných bodů. Tak nejdříve asi náčrtek. Narýsujte polopřímky EF, ale jen tak ne náhodou. Oni mají ležet na jedné přímce, takže jedna přímka, a mají více společných bodů. No a když si teďka vzpomínám na úvodní video o vzájemné poloze polopřímek, tak si vzpomínám, že tam byly dvě možnosti. Tak, jestli si na to vzpomenu. Polopřímka E, F, a teďka tu druhou, tak, aby měli více společných bodů. To znamená, že musí přes sebe jako ležet, takže. A já už vím. Takže když bod G, G ten počáteční, umístím sem, a ten bod H, přes který běží, běžíme sem, tak tady to je. Tady ty body jsou společné pro obě polopřímky. A teď ten druhý případ. Takže zase E, F a já můžu tu polopřímku GH nechat běžet na stejnou stranu G a třeba tady H. A potom jsou všechny body, které jsou společné pro obě polopřímky tady ty, takhle. Tak, teďka si pro konstrukci vybereme jednu z možností. Já si vyberu tu první možnost. Vezmu si pravítko, narýsuji přímou čáru a teďka body. Nejdříve náležící polopřímce EF, takže polopřímka má počáteční bod, počáteční bod a bod F, přes který běží. A teďka ta druhá polopřímka, já jsem si vybral to řešení, tohle G a H, no. A já si myslím, že bychom mohli to trošku vylepšit barevně, takže vrátíme pravítko, vezmeme si červenou pastelku a tady takhle je polopřímka. E, F, i s počátečním bodem a teďka ta druhá polopřímka, to dám malinko kouseček vedle, když je to na té jedné přímce, abychom viděli, jak jsou ty dvě barvičky vedle sebe. Tak takhle, tak tady jsem to malinko přejel, takže vidíme, že tady ty body, ještě ten počáteční bod G, ten taky tam patří. Takže tady ty body mají červenou i modrou barvu a jsou společné pro obě polopřímky. Tak a teďka zápis, no tak to uděláme jednoduše, Nalísovali jsme polopřímku E, F a ještě polopřímku GH. Takže jsme si připomněli něco o rýsování polopřímek na jedné přímce, které mají více společných bodů.